Miluju matičku zemi, snad budeme stoupat k nebi. Lidi bytosti se svobodnou myslí, každý máme svůj jedinečnej malinkatý svět. V něm popíváme, vyvíjíme se, ve něj fungujem, ti poučujem, kam směřujem, si budujeme cestu, vzorce, programy. Můj kon! Zlato, to není rádio, ale je to jako v pohádce. Zatím přišel jenom dlouhý. Dlouhý? Jo, dlouhý, a musíš po mně všechno opakovat. Opakovat. Před 20 lety ti to připadalo rostomile. Ujasňuj si tak myšlenky. Fedora. Fedora. Fedora.